Tak pojeď. Ale to je správný. Jo. Můžeme to dát trochu. Dobrý. Dobrý den, televize Nova. Ty jsem to nějak moc rozdělal. Já jsem to lekla. A jedeme do tunelu. Já ti půjčím čelovku a jedem. Tak můžu dát na Facebook video. Mám mít ty nohy u sebe, já si to nevím. Normálně takhle rovně. To je dobrá hláška. Ne, neber si to. Já to mám v ruce, co blát. Zabijácký jezdec. S tou čelovkou je to výborný. To uvidíš až tam. Už to máš rozsvícený, měla si to? Už jsem si to zasla. Aha, Ježiš, do prdele. Tam to loví. No jasně. Tak si hlavně rozsvěť, tyjo. To se šteluješ tam. Je, tam je velká zima. Není jenom chvilku. Furt. Denny, pod mě. Jak ty svítí? No, docela to jde. Tak jedem. Když tak pak zůstaneš na lavičce a já pojedu na hlavák až na zpátek. Jako za tebou. Ale vidíš už druhý konec? No, vidíš. Ani to nebolelo. Poslepu? Spára? Tam nejezdí, tam jsou samý kameny, tam není asfalt. Neboj.
Hlavně nespadni. Ne. Tak pojď doprava, ať se vyhnete. Prosím? Se musíš vyhybat. Spadla z oblaku. Ježíš, to vás to odvahy, ale to na mě bavilo. No, tady to furt už skopce teďka. Cože? Ale jenom z malýho. Ne? Tak jdem. Ale už je tmá, to skoro není vidět. Tak, a jedeme na Hlavák.